Vážení, přijeli dvě další ženy. Jdem na ně. Toto není žena. Nebo není, nebo je? Počkej. Ne, dobré. Co? Přijeli dvě další ženy. Kde jsou? Kde jsou ty kočičky? A už je tu máme! Romana Bartošová, ahoj! A Terka, o, napisujeme jí krásné, krásné. Takové malé interview, zavřeme tady dveře. Řeknete nám, slečny, jaká byla cesta? Bylo hodně ledu a hrbolků. No bylo, ale my jsme to všechno, jsme přečkali. Aha, to je zajímavé, takže dál. Jaká je oblíbená barva vašich očí? Zelený, ano, dobře. Strachomodré. Takže děkuju za rozhovor, uvidíme se určitě ještě v průběhu večera, udělám s vámi nějaký medailonek. Ano, jistě, moc se těšíme. Ano, ano. Budeme potěšením. Ano, ano. Nashledanou.